letošní poutní sezónu na Blatnické hoře zakončila poslední říjnovou sobotu dušičková pouť. Po mši svaté, kterou celebroval páter Vít Hlavica z Kroměříže, se poutníci se zapálenými svícemi vydali na křížovou cestu u kaple svatého Antonína Paduánského. Na svatém Antonínku mám ve velké úctě patra Antonína Šuránka, nestora tohoto poutního místa a jistě velkého patrona našich kněží i tohoto kraje. Patr Šuránek jistě všichni vědí, že je pochován v Ostrožské Lhotě, tak zůstává v tomto kraji u nás tady. A Matice svatoantonínská se rozhodla, že bude pořádat dušičkovou, takzvanou dušičkovou pouť. Proto chceme dodržet tuto tradici v tomto čase a chceme se modlit při mši svaté za duše očistci, za členy Matice svatoantonínské a ctitele svatého Antonína. Tak snad se nám ta tradice podaří udržet. Vycházíme po mši svaté ke křížové cestě většinou z texty právě patra Šuránka. Nám pomohla ta modlitba k tomu, abychom se zařadili do toho průvodu s Kristem, abychom alespoň z části se dokázali dotknout toho Ježíšova kříže, který on pro nás z lásky nesl a na něm se obětoval. On, Kristus, nás nezachránil slovy, ale zachránil nás právě obětí na kříži, svou smrtí a svým zmrtvýchvstáním. A my do tohoto tajemství se snažíme skrze modlitbu vstoupit a křížová cesta je takový způsob, jak to tajemství objevit a jak ho prožít, jak pocítit a ucítit na svém těle a na své duši.